tak my jsme to celý prošli. Je to veliký, bolí mě nohy, já možná hele si nějaký ten karavan vyberu a půjdu si tam rovnou lehnout. Jo, to je pravda. Dá se tam nejenom lehnout, ale i vlastně na záchod, nebo na kafe, nebo vlastně na cokoliv. Konec konců. Tam se dá udělat třeba i tohle krásný miminko. Takže do Brna. Určitě. Největší výstava karavanů v České republice, Caravaning Brno, otevřená až do neděle a tady prostě nesmíte chybět. Čau.